Já jsem se narodil v Brně a tam jsem vyrostl v Žabovřeskách a potom, když jsem chodil na gymnázium v Králově Poli, tak došlo k invazi ruské a dalších armád v roce 68. A na mě to tehdy hodně zapůsobilo, protože mě bylo 16 a udělal jsem si určité názory o jako neefektivnosti naší vlády a tak dále. A prostě po maturitě hned jsem strčil můj pas, hned jak byl vydaný do kapsy a odjel jsem do Anglie. Si pamatuju, jsem měl tehdy 5 liber v kapse a tam jsem začal jako kuchař v restauraci. Co vám život v Anglii dal? Kromě jazykových znalostí. No tak vlastně všechno moje vzdělání bylo v Anglii. Já jsem tam několik let teda napřed pracoval v takových obyčejných zaměstnáních, jak jsem říkal. Potom se mě nějak podařilo udělat nějaký konkurs na programátora. Si pamatuju, že nás tehdy tam bylo 30, z nějakého důvodu vybrali mě. A to se mě líbilo a tak ten můj zájem o počítače potom pokračoval od toho. Potom po několika letech jsem šel studovat, vystudoval jsem matematiku v Londýně, potom jsem přešel na univerzitu v Essexu, kde jsem dostal magisterský titul s vyznamenáním a posléze i doktorát. A když pokaždé, když jsem se chystal tam odjet, tak mě nabídli něco lepšího, takže jsem tam nakonec i zůstal a vyučoval na univerzitě. Vlastně až do svého návratu k nám do Česka v roce 2000. Jak jste se dostal k Pirátům? K Pirátům? Nebo politice? K Pirátům jsem se dostal jako většina lidí asi přes internet. Protože já se zajímám o dění a o historii, o souvislosti a spousta věcí, co jsem si začal všímat, informací, které jsou dostupné na internetu, mě prostě dovedly k Pirátům. A musím říct tedy k Pirátům jako mezinárodnímu hnutí, poněvadž zde se nejedná jenom o české Piráty, ale vlastně pirátské strany, že existují v asi 60 zemích kolem světa. Mm-hmm. Máte nějaké koníčky? Koníčku mám až moc a musím je teďka trochu zkracovat, aby měl čas na tu politiku. Který je ten nej? Tak já například rád čtu a taky se snažím překládat, využívat té mé znalosti angličtiny. Nedávno se mi zalíbila anglická poezie a uvědomil jsem si, že ty české překlady by se daly kolikrát vylepšit. Takže pokud mě nezvolíte, tak dostanete za trest asi moje překlady Byrona a tak dále. Co vám v poslední době udělalo radost? No, radost mám taky třeba z ježdění na motorce, teď je na to zrovna dobrá sezóna, takže to taky takové aktivnější věci rád dělám. Zahradničím taky, prostě jsem rád v přírodě a proto bydlím na venkově.